mám tady milou povinnost přivítat zástupce firmy Jablodron, kteří na letošním Forarchu představují nové výrobky. Jeden z výrobků je nový elektrokotel a další výrobek je rekuperační jednotka pro rodinné domy. Na trhu tyto výrobky zastoupeny jsou a my se budeme pídit po tom, v čem jsou odlišné, v čem jsou zajímavé, jaký je jejich přesah v rámci současné nabídky na trhu. Takže předávám slovo a představuji zástupce. Poprosím, aby se sami představili divákům. Dobrý den, Roman Šalamoun, jsem ředitelem společnosti Jablotron Living Technology, je Honza Průša, Business Development Manager, takže děkujeme za ten úvod. V první řadě bych rád řekl jenom něco málo o tom celkovém záměru, kterým je vlastně poskytnout stavebníkům a lidem, kteří se chystají stavět nízkoenergetické a pasivní domy, protože za pár let to stejně ani jinak sedít nebude. V podstatě cokoliv, co je potřeba pro to, aby ten domeček byl obyvatelný. To znamená, my chystáme a postupně doplňujeme jednotlivé části toho portfolia a v podstatě jsme schopni už teď nabídnout lidem vše, co je technologicky zapotřebí, aby v domečku bylo teplo v zimě, aby tam nebylo příliš horko v létě, aby se tam dalo příjemně dýchat, pokud bude opravdu těsný a velmi kvalitně udělaný, aby se tam dala ohřívat teplá voda, aby to zkrátka celé fungovalo. Takže toliko na začátek. Jestli mám už teda zmínit konkrétní výrobky, já vám dám slovo. Já si zase na chvilinku to slovo vezmu. Možná ti, kteří se pro ty čtenáře nebo sledovatele, kteří se nepohybují, tak možná vysvětlit, že pasivní a nízkoenergetické domy už dneska mají ztrátu od téměř nuly až maximálně do 7 kW, což jsou ztráty oproti stávajícím rodinným domům nebo běžné výstavby výrazně nižší. Takže je potřeba reflektovat, ten trh musí reflektovat na takové vlastně extrémně nízké potřeby, protože je třeba si uvědomit, že ztráty se počítají na nějakou výpočtovou teplotu, která se ale jakoby v reálu dosahuje pár dní v roce. Takže poprosím o představení konkrétně teda rekuperační jednotky, tak, jak je vyvinutá firmou Jablodron. Děkuji. Takže já nebudu zacházet do přílišných technických detailů. Pokud někdo by měl zájem dovědět se něco víc, může jít na naše stránky jablotronlt.com nebo nám zavolat. My mu velice rádi poskytneme detailní informace o veškerých aspektech toho, jak ty zařízení fungují. Abych to jenom představil malinko zevrubně. My chceme, aby ty naše výrobky byly opravdu přívětivé a aby neměly takové ty, řekněme, všeobecné neduhy, o kterých se jasně ví, ale minulé technologie neumožňovaly se jich zbavit. To znamená, my si myslíme, že je velmi důležité, aby větrací zařízení, to znamená rekuperační jednotka, byla schopná fungovat především v období, kdy je zapotřebí. Jo, to znamená, když je venku zima, když v tom nízkoenergetickém domečku nechcete otevírat ty okna na větrání, tak jako můžete dělat přes jaro, v létě, po většinu dobu, nebo když je příjemný podzim. Takže v období, kdy je to nejvíce zapotřebí, my chceme, aby to zařízení fungovalo, aby fungovalo bez nutnosti nějaké velmi nákladné a energeticky náročné protinámrazové ochrany, aby zkrátka nedošlo k zamrznutí toho zařízení a aby mělo stále stejnou spotřebu. To je taková velká výhoda rekuperační jednotky Futura, protože při tom běžném provozu v běžném domku mezi 120 až 200 metry čtverečními obytné plochy, tak má spotřebu kolem těch 45 až 55 W, ale toto je spotřeba, kterou má to zařízení třeba i při minus 15, při minus 18 stupních a zaručuje neustále rovnotlaké větrání. To je velký rozdíl. Zase o tom, jak je to děláno, to je na dlouhou diskuzi.
Ta opravdová novinka, která je tady představená, tak je modul Cool Breeze, jak jste jistě viděla na našem stánku, máme ho plně funkční a je to opravdu zařízení, které samozřejmě funguje i v reverzním chodu, to znamená umí topit, umí i chladit velice výrazně. Zase to... Bylo to velmi příjemné. Dobrá, děkuju. To zařízení má jednu takovou velkou, řekněme, odlišnost a každému, když to vysvětlujeme, byť na našem stánku jsou i montážní firmy, chodí tam profesionálové, projektanti, tak co je zarazí nejvíce, je to, že my vlastně teplotně upravujeme ten vzduch, který odsáváme z baráku a který o 2-3 vteřiny později vyfukujeme ven. Takže to nikomu nejde do hlavy, ale tam to krásně funguje a krásně se to demonstruje. Takže je to technologicky relativně unikátní zařízení. Tady ten systém entalpického chlazení tady v podstatě nikdo nemá zatím a tak to si myslím, že je takové hodně velké lákadlo. Má za úkol opravdu postarat se o naprostou eliminaci jakýchkoliv tepelných zisků větráním. Je to určeno skutečně pro pasivní domy, pro velmi nízkoenergetické domy, které mají zajištěno dokonalé zaizolování toho domu, to znamená zvenku se vám to teplo nedostane prostupem do toho interiéru. Musí se myslet na zastínění, jo, proti těm solárním ziskům. A potom už je opravdu ten největší problém pouze větrání. Buď to si to tam pustíte okny, anebo v těch nepříjemných letních dnech necháte fungovat větrací systém. A v tom okamžiku už vám může fungovat tady ten Cool Breeze. A samozřejmě se hlídá rostný bod, abychom nemuseli mít izolované potrubí, ale přivádí vám příjemných 17-18 stupňů do toho domu. Není to klimatizace, jo, takže asi tak. Já se zeptám na ten přesah regulace. Ten mi tam zaujal velmi, protože tím, že Jablodron je firma, která se primárně zabývala zabezpečovací technikou a v této oblasti je, bych řekla, jako na špici, tak vlastně ten systém, ta topologie toho systému je tady jako velmi zajímavá právě pro užití a stává se dostupnější i tam, kde doposud dostupná nebyla. Já bych řekl, že to je asi jednou z největších konkurenčních výhod, že vlastně všechny naše produkty jsou pod jednou správou. Ten zákazník má vlastně jedno přístupové místo, jednu skutečně nativní aplikaci, není to žádný webový portál nebo něco takového. A to je ta obrovská výhoda, kterou nám poskytl vlastně Jablotron Alarms jako mateřská společnost s tím zázemím, které je vybudováno pro zabezpečovací techniku. Takže je to na velmi vysoké úrovni s velmi vysokým a dobrým zabezpečením a tak dále. Jestli k tomu Honza chce něco dodat, co se týče tady toho. Samozřejmě nám to umožňuje s vědomím toho zákazníka veškerý monitoring všech parametrů, vzdálený update plošný. My vidíme všechny zařízení v podstatě v reálném čase, můžeme vyčítat a dělat si grafy z hodnot, které si vzpomenete. Že to je obrovská výhoda. Já se zeptám, protože to většinou uživatele zajímá nebo budoucí zákazníky nejvíce, jak se to pohybuje finančně. Tato záležitost, co se týká vlastně jako této jednotky Futurum. Je potřeba brát v úvahu, že se bavíme o ceně jednotky, po případě nějaké připravenosti, nicméně v ceně rodinného domu v pasivním a nízkoenergetickém standardu si myslím, že tyhle ty technologie nejenom, že jsou důležitý, ale je potřeba to prostě navrhovat koncepčně, navrhnout ten dům, jak už jsme se říkali, aby nebyl zatížen s těma většíma tepelnýma ziskama, než je nutné, optimalizovat to a pak do toho můžeme dát takovéto zařízení, které nám vlastně řeší velice nízké provozní náklady. A jaké teda jsou investiční náklady? Jestli mi prozradíte teda. Samozřejmě, my dnes víme, že ty projekty, které navrhujeme na klíč pro zákazníky, kteří za námi přijdou, tak celá dodávka systému větrání, včetně rozvodů a montáže, se pohybuje okolo, řekněme, 150 až 170 tisíc korun plus DPH. Samozřejmě to potom ovlivňuje nějaká třeba výbava navíc, když se člověk designové prvky na vyústění, které jsou na přání,
ale to už je věc, která samozřejmě není podmínkou a toto je taková standardní cena, kterou my nabízíme víceméně těm klientům. Nebavíme se o žádných stovkách tisíc, ale takové. V žádném případě ne. My jsme taky na téhle výstavě proto, abychom těm lidem ukázali, že přece jenom když se ty domy perfektně zatěsňují, tak víme, že nízkoenergetický nebo pasivní dům může poskytovat nejenom komfortnější a zdravější, ale taky levnější bydlení, ale proto je třeba, aby byl správně technologicky vybaven a na to větrání se nesmí zapomenout, naopak je v zásadě mnohem důležitější než to topení, protože dům, jak se zmínila, který má teplnou ztrátu 2 až 3 kW, tak si žádá v uvozovkách, my říkáme, dvě rychlovárné konvice, které ho můžou vytopit. Samozřejmě to je taková nadsázka, ale ilustruje to tu náročnost, kterou ti lidé musí věnovat tomu topení a naopak tím, že ten dům v podstatě nemá možnost dýchat nebo případně větrání okny by vlastně zmařilo tu investici do toho perfektního zateplení, tak je potřeba na něho myslet v první řadě. Takže proto my vlastně toto i takto prezentujeme těm zákazníkům, aby na to větrání nezapomněli. Já se zeptám za zákazníky nebo za budoucí uživatele. Kdy vstoupit v rámci projektu či dodávky realizace do vlastně, kdy vás mohou oslovit? Kdy je to vhodné, kdy je k tomu nějaká žádoucí připravenost, tak to poprosím. To je naprosto trefná otázka a rozhodně doporučujeme každému se za námi zastavit už v přípravě projektu, protože čím lépe se to připraví, tak to zamezí případným dodatečným jednak změnám a starostem a jednak i třeba investičním nákladům, které by to mohlo přinést, kdyby ten člověk si na to vzpomněl až později, protože ty nejjednodušší stavební řešení jsou ta, která jsou tam navržena od začátku. To je tak jako asi ze vším. Klade to nějaké nároky třeba na odvod kondenzátu? Nebo jako přípravu stavební až jakoby úplně kromě elektrické? Teď se bavíte o rekuperační jednotce. To je právě ten důvod, proč by se na to mělo myslet co nejdřív. Jako, v ideálním stavu my připravujeme projekt ještě ve stavu alespoň studie, když už jsou dané nějaké dimenze toho domu, to je úplně optimální stav, protože právě takové věci jako odvod kondenzátu a podobně jsou potřeba, pokud je tam například ten náš dodatkový modul Kubis, tak je tam kondenzátu hodně, jo, takže, ale součástí naší celé kalkulace cenové a podobně jsou vždy návrhy rozmístění výfukových elementů a podobně a zároveň přesná specifikace požadavků na stavbu, na elektriku, na odpady a tak dále. Čím dřív, tím to bude lepší a tím méně více nákladů třeba čeká ty zákazníky, nemusí se bourat a podobně, protože od nás dostanou potom výkresy se zakreslenými prostupy, všechno pro stavbu připravené, takže není nic jednoduššího, záleží na způsobu výstavby, než vynechat cihly, než vynechat bloky, v případě, že je to dřevostavba, tak to předpřipravit prostupy a podobně, aby potom nedošlo ke kolizím třeba se statikou budovy a podobně. Takže čím dřív, tím líp, my nespěcháme na zákazníky, aby neočekáváme jejich přízeň okamžitě, rádi se o ní budeme ucházet a budeme se snažit, aby se jim to líbilo, ale ve vlastním zájmu čím dřív. A spolupracujete s konkrétními projektanty? Jako děláte vy si tu osvětu jako za vaší firmu s lidma, kteří potom vlastně dále spolupracují, nebo to všechno jste schopný vlastně pro toho zákazníka zajistit vy? Spolupracujeme s některými projektanty také, ale v podstatě ten obchodní model je založen na dlouhodobé spolupráci s montážními firmami. Takže my velice rádi se věnujeme každému koncovému uživateli, ale připravíme veškeré cenové podklady a projekční, ale využíváme velice dlouho budovanou síť montážních partnerů, certifikovaných, kteří potom dle geografické příslušnosti
jsou přiřazeni tomu zákazníkovi. Máme jich v této chvíli skutečně takhle svázaných několik set, co se týče našeho sortimentu, takže ta Česká republika a Slovenská republika jsou relativně dobře pokryty, tak abychom nemuseli zbytečně zatěžovat zákazníky s cenou za dopravu a podobně. Vždycky tam je někdo, kdo se nachází v blízkosti, kdo jednak to zařízení nainstaluje odborně pod naším dohledem a zároveň za něho nese záruku. Je tam jako servisní technik, my vyžadujeme promptní reakci například v případě nějakých poruch a tak dále, takže vždycky chceme, aby to byl nějaký lokální člověk. Já bych zmínila ještě jako ten přesah pro posluchače a to, že celá řada firem z provozní systémy odchází a v zásadě jako další řízení neřeší. Je to na tom uživateli, ten si potom následně, jak je zdatný, tak buď si někoho zjedná, když potřebuje nějaké úpravy. Jak to řešíte vy? Já možná navážu na něco, co už tady padlo. Jabloton vyvíjí elektroniku 25 let, to znamená, my už dneska máme automaticky v každém zařízení možnost jeho vzdáleného dohledu. Máme vybudovanou cloudovou infrastrukturu, na které běží ve skutečnosti už přes 170 tisíc zařízení, které jsou trvale připojeny. Vy si umíte představit, že to know-how, které v tomto máme, je poměrně dlouho budované a nám to umožňuje v dnešní době těm lidem právě nabídnout ten následný servis. Pomoc nemusí to být vůbec porucha, může se to týkat jenom nastavení vhodného pro ten daný dům. Protože samozřejmě člověk, když se zabydluje, tak to první nastavení nemusí vždycky vyhovovat, může se spoustu věcí změnit a když ten zákazník se nám ozve, buď tomu svému montážnímu partnerovi, nebo případně přímo nám, tak my jsme schopni tady s tímto asistovat a právě na tomto chceme budovat nějakou dlouhodobou péči o ty lidi, protože to je věc, na kterou jsme zvyklí z alarmu. Ano. Máme samozřejmě půl centrální ochrany, takže toto je pro nás, řeknu, denní chleba a myslím si, že v době, kdy lidi jsou zvyklí na mobilní telefony obrovského výpočetního výkonu, tak ty technologie dostupné na to jsou a proto my je chceme využít a využít je tak, aby to byla jako služba těm lidem. To znamená nejenom to, že mají tu mobilní aplikaci pro sebe, to je samozřejmě něco, co se těm lidem líbí, ale nemusí jim to vyřešit ten problém, ale my tu mobilní aplikaci má taky ten montážní partner a může se o ty své zákazníky postarat. Tím pádem všichni koukají do těch dat, do těch dat a jsou schopní když se s tím zařízením něco děje, s čím ten člověk třeba není spokojen, tak my jsme mu schopni velice rychle a efektivně pomoct bez toho třeba aniž by tam měl ten servisní technik naslepo, protože to je to nejcennější, mít možnost se připravit, co se tam vlastně stalo. Tak to si myslím, že je velká přidaná hodnota. Tak aby jsme ještě se představili ten elektrokotel, tak poprosím vás, elektrokotle na trhu jsou, patří mezi standardní zdroje, tak také v čem můžete jakoby říct, že se váš výrobek odlišuje? To si myslím, že je vždycky, ať jdeme k jádru věci. Jasně, může to někoho zarazit, proč jako Jablotonu představujeme nový elektrokotel, což je věc, která sama o sobě je principiálně jednoduchá, ale to, co tam my přinášíme, kromě samozřejmě těch služeb, které už jsem popisoval předtím, tak jsou dvě věci. První je to, že ten náš elektrokotel umí opravdu plynule dávkovat to teplo, to znám pro ty nízkoenergetické domy. Je to speciálně dělané, aby ta voda topná se mohla přesně přizpůsobit potřebě toho domu. To znamená, my máme ten nástroj, jak to udělat technicky a k tomu máme samozřejmě regulaci, která je schopna se sama naučit na teplnou ztrátu toho domu. To znamená, odpadá třeba složité nastavování ekviterní křivky na začátku. Takže máme, to je hodně důležité. Máme i tu softwarovou moc, to znamená, jednak hardwarově technicky ten kotel umí perfektně modulovat a jednak softwarově je schopen se tomu domu přizpůsobit tak, aby topil přesně podle potřeb toho domu. A potom je skvělé pro zákazníky, jestliže mají ty produkty provázané v tom jednom uživatelském rozhraní a nemusí třeba přes nějakou další regulaci a další investici ty všechny systémy propojovat v sobě, protože ta propojitelnost už je automatickou součástí, kterou získají v tom našem výrobku.
mě tam zaujala právě ta vlastně plynulost modulace. Od nuly, ještě poprosím vás představit tu výkonovou řadu, jakou máte. Ano, máme dva výkony, máme 612 kW a ten důvod, proč vlastně my tady tyhle výkony jsme nastavovali, tak je to i, abychom dokázali těm lidem nějakým způsobem zaujmout z hlediska toho, že ty dnešní domy jsou tak dobře utěsněné, že ty větší výkony třeba nemusí být nutně potřeba. A jakmile člověk si už kupuje větší výkon, tak to zase znamená třeba větší rezervovanou kapacitu, pravidelné platby za rezervovaný jistič. Ano. A toto třeba ti lidé si řeknou, tak sice tepelná ztráta je nějaká, ale dám si tam větší výkon, ale přitom ho třeba nikdy v životě nepoužijí a neuvědomují si, že potom za to zaplatí třeba skrytě v tom rezervovaném jističi. To je pravda. Věnujeme se na stránkách TZB Info této problematice velmi. Já asi poděkuju za doufám, že přínosný rozhovor. Probrali jsme, bych řekla, málo. Doufám, že ještě budeme mít prostor se setkat a sdílet zkušenosti. A já se moc těším na vyhodnocování těchto jednotek. Děkuju. Děkuju.